a vyhýbat se kašlajícím dětem. No to je další věc, že přijete do divadla, kde samozřejmě je publikum, že jo, čili tam je určitý rej bacilů, dá se říct, to se mu nedá zabránit. A chytit před koncertem nebo před turné něco, nebo nastydnout třeba jenom, tak to je jako u zpěváka je to o něčem ještě daleko horším než u herce, protože herec to nějak může odchraptět, ale zpěvák ne, co? Zpěvák ne, zpěvák to musí odspívat. Odspívat? A hlavně to bude skoro dvouhodinový koncert. A budu tam mít jenom dva hosty, kteří mi trochu pomůžou a jinak to potáhnu sama. Takže bude to náročné, ale já mám moc ráda koncerty ve velkých prostorách, ať jsou to haly nebo hlavně teda pod širým nebem. Miluju amfiteátry, miluju zpívání venku na festivalech, jo. Už kvůli té uvolněné atmosféře. No to je pravda. Tam protože venku tam je... ty lidi jsou takový happy, nepřijdou úplně jako nastrojení a nepřijdou do divadla. Jako, nesmírně vážím lidi, kteří chodí do divadla. Samozřejmě, ale venku je to takové pro mě takové pohodářské. No je to rozvolněnější, ano, jo, takový, ano. A je to, dokonce tam člověk vnímá i tu přírodu a tak dále. My teda herci to zas tak rádi nemáme, taky hrajeme občas venku, protože ono to pro činohru není tak ideální. Jako jde to, ale není to, ten koncert hudební je lepší. No ale tak vy, když to budete mít dvě hodiny, to je docela zápřah, jako to i naskoušet. Tak, i když máte svůj repertoár samozřejmě, ale stejně s kapelou to musíte zkoušet. No, ano. Tak to fyzicky je docela záběr, ne? Základ bude hrát moje kapela, která mě doprovází na každém koncertu, ale k tomu bude ještě symfonický orchestr. Takže, ano, takže tam budou bude smyčce, lesy smyčců a všechno a k těm pomalým písničkám to bude hezký, myslím. No to bude krásný, já bych chtěl hezká být kulisa, Rotrova. Ano. Zpíval, hele, ze symfoniáky. Tak si to vyměňme. No to nejde, no kdyby to šlo, tak já bych šel do tu arény hned zpívat. Se symfoniákem by mě to obzvlášť bavilo. To dostane takovou honosnou vlnu, že jo, úplně. Když to zazní poprvé, tak ono to dostane takový... No, je to ohromně slavnostní a vznosný. Třeba, když ho máte od 7, od 7:30, že třeba v 5 se vám chce spát strašně. Ne. To nemáte? Kde pak? To mám já. Jo. Já úplně... Ale to mám takhle... A já jsem o tom čet, že ten organismus prej, asi všech teda, no tak váš asi ne, se chystá na ten adrenalin, takže se pohybuje v takovém sporomodu, který je u mě velmi silný. A já jsem úplně, že bych mohl si jít lehnout a spát a pak se proberu a pak po představení nebo to jsem vzhůru velmi dlouho úplně probraný do 2 hodin nebo do 3 klidně. Kéž bych tohle měla. Jak to? Já mám už adrenalin předtím a... No to já mám taky předtím adrenalin, no, ale a kolem 5. přijde krize. Chodím do šatny ke kapele a tam si povídáme a bavíme se a vtipkujeme a smějeme se. No to je takový to... Tak je takový nabuzení, to nadovnou, takový ten... Ale jo, vy máte... Šetkrma. Vám vede syn kapelu, ne? Ne. Jde pak. Ne. Ale oni dělají muziku, jeden dělá muziku. Dělají muziku, ale syn, víte, kterýho máte na mysli, tak ten není aktivní muzikant už. Aha. On se věnuje jiným věcem kolem muziky. Aha. No tak ono to taky někdy... Tak vy jste zvyklá na tu kapelu, že jo? Ano. Let. A to, jsem to je důležitá věc. A je to skvělá kapela a musím říct, že se můžu totálně spolehnout na všechny. Na kolik? Kdo nepřijde opilej na koncert, to je super. No tak to máte vybraný lidi. Ten, jo. Je vidět, že pečlivě. Ale když se to stávalo, dneska už tolik jako muzikanti nepijou. Je nepijou. To takový, jo? Co, mladí kluci? No my jsou vystresovaný takový už. Vystresovaný. No ale vy nemáte jenom O2 Arenu, vy máte celý turné, že jo? Já mám turné se svojí kapelou, takové vánoční, mám asi 12 koncertů no, 12 Vánoc. Koncertů. No. Ale to je fajn, aspoň se rozespívám a akorát přemýšlím o tom, jak to udělat s fanoušky. A když bude nějaká ta chřipková epidemie nebo tak a všichni se chtějí fotit a tulí se ke mně, tak nevím, jestli no, tak za plexisklem, no. Prostě si udělejte budku a oni můžou vedle budky, se přitisknout na plexi. Jo. Jako, no ne, dobrý tak, nápad. Ale já to chápu, jo. Že člověk musí být tak ostražitý, protože... Jsem se trošku hlídat, ano.
Kor teda v zimě, těch bacilů je nejvíc, nebo těch nemocí. Ale když jich máte 12, za jaký období to máte? Začínáme 23. listopadu do 17. prosince. Do 17. prosince. Aha. Takže to je takový vánoční a po velkých městech. Jo, jezdím ale pořád na Moravu. Jo. Furt jsou to takové ty vracečky. Vsetín, Uherský Hradiště, Uherský Brod, Valašské Klobouky, Bzenec. Tam a zpátky jede. No, tak mám i dva za sebou, ale dokonce i tři za sebou. Tak to bude docela hustý. Doufám, že jako hustý, nahuštěný. Ano. A doufám, že to klapne. No a jak vy relaxujete mezi těma koncertama, že jo? Tak tam moc času není, tak se vrátíte z koncertu a druhý den je další třeba. Já tohle většinou nedělám. Ne, stává se mi to málo kdy. Jo. Ale většinou je to tak, že my se vyspíme v tom městě, kde hrajeme. No a pak se snažíme si udržet ten pokoj aspoň do toho oběda, ten hotelový, a ano, po obědě se vydáme na cestu na další koncert. No, to je důležitý, protože ty akord teda počasí ještě, že jo? No. Jako když přijdou ty Vánice nebo... No, doufejme, že zatím nebudou. No, doufejme, no. Oni bývají často právě, když člověk vyrazí na turné, že jo? No a někdy je to spíš v listopadu, než kolem těch Vánoc. No to jo, nebo kolem Vánoc spíš sněží a mrzne. A v listopadu... Kéž by o Vánocích sněžilo a mrzlo. To máte ráda? No tak ano, ale ve mně si to nemusí být, to je pravda. No ne, jako sníh je hezký a nemusí mrznout moc. No, tak ale on zase potom taje, když nemrzne. No dobře, no tak takový pozdrav jenom bílej, jako, může vypadnout na chvíli ano, a pak zase napadnout a tak. Ale takový to, když mrzne, když je minus 15, tak to je hrozný. To už je hrozný, jo, no. To už je hrozný i doma. No doma, ale... Tepláky, svetry a tak. Vy mluvíte o tom teple, no to by mě zajímalo, protože já jsem nedávno se tím zaobíral, že žena potřebuje asi o stupeň nebo dva víc než muž, jsem čet. Možná i víc. No a vznikají často rozpory v těch dvojicích kvůli topení, protože ten muž se potí, ano, a ta žena se třese a mají ty dohady o tom, co je ta obžívá, může to přinášet určitý rozpory, že jo? To je pravda. A jak to máte vy? No my to máme tak, že já se dobře oblíknu, jo, večer, když se třeba sedneme k televizi a dáme si vínečko k večeři nebo po večeři, to, tak já se dobře oblíknu, teplý ponožky a nějakou mikinu. A manžel říká, dneska je to nějaká zima. Já říkám, jo. A máš nosí kraťasy a tričko a je bez ponožek. No. Já říkám, ty chodíš oblečený jako v létě. Tak uznej, že je zima. Vezmi si teplý ponožky a nějaký svetr. Dneska je tu nějaká zima. No a vezme si to, když mu to řeknete. Tak říkám, no jo, vlastně, já jsem si nevzal ponožky, jenom ty ponožky. Jo, no tak oni ponožky jsou rozůležitý. No dneska jsou ty termoprádla, to znáte. Jo. To je ohromná věc. To já pak v zimě to na sebe navlíkám několika vrstvách. Aha. To je tak naližené. To mě jedno, na co to je, ale já si to dám na sebe, protože mě je zima. Je pravda, pak jsou lidi překvapený, p minus 12 a mě tečou čůrky potu takhle. Ale nevadí mi to, hlavně ať mě není zima. Mě byla zima asi do 40 let. No, celý komunismus mě byla zima. No, protože nebyly ty bundy, to nebylo. To je pravda. No, byly ty větrovky, ahoj, co děláš, a to všechno bylo. No, a ty bundy, to je výsledek technologický a je to 30 let, 20 posledních, že jo. Ty péřovky různý a lehounky a hřeje to. No a termoprádlo taky není tak dlouho. No. Akorát je blbý, že se to nedá svlíknout dobře. Já dávám jako... přednost bavlně v zimě. No já pak ležím v tom termoprádlu a se míň přikryju zase, že jo. Jsem taková úžovka trošku, no. Ale ta zodpovědnost za ten organismus kvůli práci nebo kvůli koncertu, to tíží hlavu, to myslím, tak herci to mají podobný, ale tohle u zpěváka je to štěrší. To myslím, že je málo profesí, kde člověk tak na to myslí soustředěně, že se musí držet v tom dobrým kondičním stavu. Máte naprostou pravdu, je to někdy fakt stres. A my se třeba, já mám dvě malé vnučky, jedna chodí do školky, druhá do první třídy a furt nosí domů nějaký prostě něco z té školky. Jako nemoci? No jasně, kašel, rýma a tohle. Tak tam nechodí. My jsme se třeba... Tak zavolaj jenom. No jasně, tak my se třeba nevidíme 3 neděle, protože děti jsou nemocný a
Vlastně říkám, no, mami, já nechci, aby si onemocněla, máš před sebou koncerty. No, no. Takže no, tak to je to hrozně složité. No. No ne, a já jsem zodpovědná, samozřejmě nechci zklamat diváky, já nesnáším, když se musí překládat koncerty. Je to nepříjemný pro mě, no to je pro diváky a pro pořadatele, pro všechny. A pak jsou takových ty lidi, co vás obejme a udělá a řekne, to nic není, já jsem jenom včera trošku večer brzy a říká vám, že mu nic není, ale vypadá, že teda v posledním tažení vizuálně, ale to si málo kdo uvědomí z těch, co za člověkem přijdou nebo s kterýma přijde do styku. No, ono pak jako člověk se tak bojí, že by neměli ani do obchodu, to taky nejde. To už nejde. No a vlastně, když pak jede na tu šňůru, tak stejně je mezi lidma a tak dále. A já to ráda nakoupím. Jo, jo, ne, já jsem o nich slyšel o těch lidech, já vím. No, ale je to taková úchylka, ale... Ne, to já o tom slyšel. Já to mám ráda. A muži to mají také rádi, že? Máte no, rádi. Je řada mužů, který tak... doma. No, dobrý jídlo, to je super. Ne, je to super, no, bohužel musíte padnout na takový lidi někde, no. My to nejsme. Jak říkám, Ivanka měla ráda jednu kuchařku, to se jmenovalo Velmi rychle, nebo tak nějak. A... Měli jsme jenom pomazánky asi půl roku, ale... Ale různý. Ale dobrý. No jo, bylo to různě. Vždycky byla fotka, co budeme mít, pak to bylo takový chučí trošku. Mně se ukázalo, že chybějí některé věci. No, tak my máme, jak já říkám, ledničku připravenou na prodej pořád. Ale... A o tom všem neuvažujete no, teďko? Ne, ne, já jsem měla po revoluci hodně nabídek, ale nechci vstupovat do stejné vody, ne. Ne, ne. Do stejné vody řeky lásky proud. To je moje oblíbená. Jo, to je hezká písnička. To je krásná písnička, no, tak potom jsme tady mluvili posledně. Několikrát jsem jí zaspíval, pak mě vyvedli z toho sám. Protože jsem se o to jenom pokusil. A o talk show neuvažujete no, teďko? Ne, ne, já jsem měla po revoluci hodně nabídek, ale nechci vstupovat do stejné vody, ne. Ne, ne. Do stejné vody řeky lásky proud. To je moje oblíbená. Jo, to je hezká písnička. To je krásná písnička, no, tak potom jsme tady mluvili posledně. Několikrát jsem jí zaspíval, pak mě vyvedli z toho sám. Protože jsem se o to jenom pokusil. Na seminář, tak tam je kouzelník. Tam je kouzelník. Který říká, problém s hrdličkama je, že mi chcípne občas. Ne, ten tě právě naučí nějaký třeba grify, hmaty, třeba když bude karetní seminář, tak tě vysvětlí, co. Já nejsem vím, šikovný. Tím nejsi šikovný. No tak tam jsou kouzelníci, kteří dělají třeba ty iluze a oni ty velký, co se obsluhou ty bedny, že jo, že tam jsou ty asistentky a to, co jsme tady vlastně dělali posledně, ale ty jsi byl jako ta asistentka, tak tam ti poraděj, pomůžou. No, ale já bych třeba chtěl, aby mě sehnali tu asistentku. Jo, jo, tak to zavolej mě, já se ti porozlídnu. No a dobře, ale aby byla jako půvabná, to je potřeba, aby dělala takový to vlnění, když já budu kouzlit. No záleží, co od ní chceš, no. No já budu něco, že jo, k tomu je hudba, kouzelník tam machruje, ona se vlní a ukazuje na něj, že je dobrý. To si trošku zpátky v čase, ty asistentky už to dneska takhle nedělají, ty jsou strašně jako rychlí, ty dělají... Ale to může udělat no, rychle. No, dobře, dobrý. můžeš, no, takový. No ne, jakože, a co tam teda dělají jako dneska? No, ta asistentka, ona to má, to už si tady vlastně řekl na začátku, strašně těžký, vlastně mnohem těžší než ten kouzelník, ona musí být ve správný čas na správném místě, a když to zkazí ona, tak kouzelník může jít na Nuselský most a rovnou skočit, že jo? Jo. Protože se to nepovede, no jasně. No dobře, ale, no a tak to by se mi mohlo stát, že ona by byla lepší než já, ona by měla pocit, že to kazím já jí. To se může stát, no. Bych tam nerad měl pocit, že jsem se vrátil domů, já bych chtěl jako prostě asistentku, která je oddaná. Ne, ale my jsme si toho řekli tolik, to si neumíte vůbec představit. No, vyprávěj nějaký veselý historky ještě. Mě teď zarazilo, s jakou chutí toho buřta jim. Ale on je výborný. Je moc dobrý. Ale já, to ne, že bych se tím chlubil, fakt jsem na krabičkách. Já vím, že jsi na krabičkách. No, jsme si říkali dva dny. Jsme si říkali, co je v těch krabičkách a jak to je. A teď se to snažím dodržovat tady v Jacknu buřt. Jako, no, no, tak to je památeční. No, památeční jsou pak ty kila hlavně. Taková vzpomínka, neboj se, přijde hladomor a hned je to pryč. Já jsem čet, že když je tělo nemocný, první, co potřebuje, je tuk.
To vypadá, že jsem ale celoživotně nemocnej teda. To nejseš, ale seš připravený, kdyby něco přišlo. Jo, takhle. A já si taky říkám, já to nepodceňuju a chystám se, kdyby něco. Já jsem vybavený pořádně teda. Na to se říká, tlustej zhubne, hubenej zhebne. Ještě, že nejsem hubenej. No. Hubenej nejseš, ale... No, tak jsem si koupil větší a tam jsem zjistil tehdy, že jsem vážil 135 kilo. To bylo jako pořádná porce. Hmm. Hele, všichni žijou strašně zdravě, všichni mají zdravou stavu, všechno, ale úmrtnost neklesá. Takže ono to jako je odsuť podsuť. Druhá pravda je, že každý ať dělá to, co mu chutná, co mu vyhovuje. Oni všichni si měří ty kroky. Měříte si kroky? Ne. Ne. Ne, no. Ale to teda se snažím taky. Nebo ne, že bych jako programově vybíhal kvůli tomu, abych je nazbíral, ale dneska jsem zrovna koukal, protože oni mi to zavrčí, vždycky mi to pošle to srdíčko a tu medaili, jak jsem šikovnej, že jo? Tak to já mám radost, že jsem šikovnej potom. No, tam je ta věc, že to mají všichni, takže najednou ke mně někdo přijde a řekne dneska 7 000. A to myslí počet kroků. No, tak mě je úplně jedno, kolik kroků udělal, protože co, jakou to má souvislost s mým životem, jeho kroky. Ale druhá pravda je, že ty se dozvídáš věci, které tě jenom znervózněj potom ještě. No to jo, protože to je tady pravda. Se dneska lidi ráno dívají, aby se podívali, jak se vyspali. No to ne. Zase. A říká, ježiš, tam bylo dušení někdy kolem půlnoci. Hypertenze zasvítání, ty vole. Takže místo, aby se vychrápal a řekl, je nádhera, 8 hodin a jdu. No to byla noc, ty jo. Takhle daleko nejsem. Já z toho mám radost vždycky, když se to objeví a zavrní to, protože potom jsou ty chvíle, a ty jsou teda taky často, co takhle se projít. Zavrní to a už mě to buzeruje. Já jsem to tady jednou říkal, oni to pak vystřihneme, já jsem si tohle zkusil zkušebně. Nic to nehlásilo, nic to nedělalo. A když jsem jet vepřok nedlozilo, byla tam nějaká šlacha, tak jsem se takhle dělal a ty hodinky napsali jen tak dál, dobrá práce. A když jsem to dojet a složil příbory, tak se objevilo a teď zpátky na dráhu. Úplně debilní, ale. Úplně debilní, no. Já si mám měřit tlak, to mi řekla doktorka, jak mám takový strojek, ono mi to měří a posílá to do mobilu. A oni furt říkají, že jestli chci, takže mě začnou okamžitě léčit na cokoliv. A mně nic není, ale oni by mě rádi léčili a je to nějaká firma někde v cizině. Ale jsou to taky, já to nepotřebuji, oni dělají srdíčko, vykřičníky, jak já nedělej na mě vykřičníky, já nepotřebuju jako v životě vykřičníky, když mi je zle, já to hned poznám. No já to spíš sleduju kvůli tomu, protože samozřejmě bych se měl hejbat, že jo, abych třeba se nějak jako udržel, nejenom abych no dobře, jako tak zhubnul, musíš někam no. popojít, ne? No právě, no, ale tak se snažím aspoň popocházet, protože... Ale potom... promiň, spousta mých vrstevníků, co sportovali, už jsou po smrti. Někteří zahynuli přímo na kurtě. Já bych to neza... Některý na hřišti, některý s míčem v ruce. Já bych to nenazýval úplně sportem, to, že chodím teda. To mi právě říká, abych sportoval, nebo aspoň do posilovny. No to já vidím nápis posilovna a mám návaly, mě to nedělá dobře. Jako. Já vím, ale pak vyjde ta holka z posilovny a vypadá jako chlap veslař nějaký. No, a já si říkám, no to jsi to vyhrála teda opravdu. Že bychom spolu byli na pramici. Jeli jako řeky lásky proudy kolem nás. No to já takhle doufal častokrát v rybu a nebyla tam ryba vůbec. Já jenom doufal s prutem. No tak mně se to taky občas stane. No ale on, ten sumec jako není všude, že jo? To určitě ne, ale já jsem právě proto hodně studoval, abych přemýšlel a zjišťoval právě revíry, kde by se ten velký sumec mohl vyskytovat. A potom jsme se vydali s naší lodí a brázdili jsme české řeky, takže hlavně třeba Labe, Vltavu a nakonec se to podařilo. A kde, kde? Tohle je z Labe. Labe. Ano. Že jo, to k rybařině patří, ale na druhou stranu pak to video, tak jak to uděláte, abyste to zachytil? My vlastně tu kameru máme sebou pořád, když no. na ty zapomenuté revíry chodíme. Pravda je, že někdy zapomenutý revír natáčím rok a potom v tom půlhodinovém filmu si to ty lidi ani neuvědomí, no. ale to k tomu natáčení patří, že je to vždycky vlastně střípek z toho dobrodružství. No dobře, a teďko třeba vy tam jdete nic.
Máte 5 hodin videa, nic. Tak tam jdete druhý den, zase 5 hodin videa, nic. Třetí den třeba. To může trvat dlouho. Může to trvat hodně dlouho a někdy se to ani nepodaří. A to potom skončí tak, že všechny ty natočené záběry jdou do koše. No. Takže... A kolikrát se vám stalo nejdýl, že jste tam chodil marně? Mně se to stalo hned u prvního zapomenutého revíru. Jo. Já jsem ho vlastně objevil úplnou náhodou. No to já taky ne, to neví nikdo. A kolik hodin denně to je potřeba tak počítat, jako, když to tak zprůměrujeme. Ne? Tak oni no. Asi jsou dny, kdy na ryby nejdete, ne? No je jasně. Takovej den někdy? Dneska. Dneska, aha. Ne, no takhle, tak třeba mě by pomohlo, kdyby třeba ty 2 měsíce v kuse o těch prázdninách mi dala jako svobodu, no. To by vám mohla dát, no. A teď ještě jedna věc. Já bych... Já bych jste už utrápený, až tu holku nemáte, čo? Ono je to takhle, já bych si s ní samozřejmě, když budu na těch rybách hrozně rád zavolám, ale já bych nechtěl, abych si s ní pořád musel psát. Jo, tak mě to byste náročnej, na mobilu člověč. A psát. Vy vlastně ji nechcete, ale nějak byste ji potřeboval. No ne, tak psát si s ní nemusíte, když jí to nevadí. Já no. Říkám volat, ale dneska je to, že si ty páry pořád píšou. A to mi za chvíli ty prsty upadly. Já vím, a když vám bude volat na břeh, tak vám bude rušit tam ty ryby, že jo? No, takže pro vás by bylo lepší, kdyby vám psala, to není slyšet aspoň. Víte co, já většinou nechávám, když jdu na ryby nebo do přírody, mobil doma. Aha. Takže... Jo, tak to může psát i volat, to může oboje. Jo. Ale prosím vás, a vy jste přišel k těm rybám přes tatínka nebo přes koho? Ano, u nás jo. Je to dané tím, že naše rodina má rybaření od nepaměti jo, v krvi. Má tradici. Ano, takže já jsem vlastně úvody se motal už od svých 3 let a právě hodně já zásluhu, taky, když tak... jsem zabloudil, nebo ta... mě pak vozili domů. Já úmyslně. Dom... Jo, čili to má velkou tradici, takže přes tatínka jste se dostal k vodě nebo v rámci rodinných zvyků. Ano. A občas tatínek s váma chodí taky na ryby? Velmi často. Jo. My právě jsme založili tým 2010, což je náš rodinný tým, abychom si utvořili takovou symboliku toho, že rybaříme v rodině. Aha. A v tom týmu jsem vlastně já, můj brácha Radim a taťka a právě častokrát na ty ryby vyrážíme takhle společně. A na loďce? Na loďce, někdy i ze břehu, ale právě třeba ta prázdninová výprava, to jsme byli jenom na lodi. Mhm. No a co děláte s těma rybama, když je chytíte? Já je všechny pouštím zpět. Mhm. Samozřejmě vůbec nic nemám proti rybářům, kteří si nějakou tu rybu vezmou jo. I domů k snědku. Není na tom nic špatného, ale já mám vždycky větší radost, když je můžu pustit zase zpátky. Jo, no ne, tak některý rybáři to dělají, některý ne, no. Ale tak někdy je to škoda si neudělat tu rybu, ne? No tak občas jo, hlavně když potom pustíte tu rybu a máte si dát tu večeři, což abych vám to vysvětlil. To jídlo na rybách. No, víte, že jako máte takový mínění, že to úplně nechytám. Dobrý, ale... Nebo ne konkrétně vy, ale někdo jo, třeba... Někdo jiný dívá... ještě, že tady může ještě druhý blbec někde, jo. Ono to je vlastně tak, že když jste na těch rybách, no. Tak prakticky celou dobu jste na těstovinách se sýrem a kečupem. A to, když máte 2 měsíce v kuse, tak to už je ke zbláznění. No ale těstoviny se sýrem s kečupem máte pro ryby, ty těstoviny, ne? Ne, to je jediný, co mám já. Zbytek jde rybám. To lepší. A co jde rybám? Nástrahy. Ne, samozřejmě. My vlastně, když třeba jedeme na ty ryby, tak ta loď je plná nějakých věcí. A třeba, když se chytají kapři se chytají častokrát na bojlí, což jsou takové malé kuličky, no. Tak ty se právě těm rybám dávají. Jo. No dobře, ale u nás to prostě musí být ty těstoviny, protože jako se je to nejlíp skladný. Jako jídlo, jo, pro no, vás. Jasně. Aha. No dobře, no a teďko teda, ale on je těžký a velký, že jo? Takže musí mít taky dobrý prut a vlasec. To nemůžu jít s nějakým normálním takovým čičmundáckým vlastem. Na lov sumců už je dneska speciálně udělaný vybavení. No to si aby... můžu koupit, jo? Čili když přijdu do obchodu a řeknu na sumce, tak mi to dá, jo? Když budete mít štěstí a v tom obchodu to budou mít, tak ano. No. No nekolik vážil tenhle? Tenhle sumec, nebo takhle, já se vám omlouvám, ale já už ty míry a váhy ryb dneska vůbec nezveřejňuju, takže se omlouvám, že to neřeknu ani vám. Jo, to je to GDPR, GDPR, nebo takový ne, tam, ne. Nezveřejňování osobních údajů, tak už to platí i na ryby, jako? To určitě ne.
Já si myslím, že tomu Sumcovi by to bylo jedno, ale já to vlastně už neříkám z toho důvodu, že pro mě to absolutně není podstatné. Ale mě zajímá jenom ta váha, nic jiného. Dobře, tak pane Kraus, když jste to vy, no, tak já vám to prozradím. Budete hodnej, no. Tenhle Sumec byl těžší než já a víc vám neřeknu. Já si vás nechám zvážit cestou. Dobře, dobře. Byl těžší než vy, jo. Ano. A proč nechcete říkat ty míry a váhy? Co to je za zlozvyky tohleto? No, je to zlozvyk. Má ho asi málo rybářů, ale já mezi ně patřím. Jeden ten důvod je, který už jsem zmínil, že to pro mě není podstatné. Pro mě je naopak důležité to, jak si ryby ve finále vážím a o tom nerozhoduje jenom tak. Jdete na Sumce, nejde, chytil jste běličku malou, tak radost stejná. Jako je to jedno, velký Sumec, malá bělička, hlavně, že je rybka, rybka. To samozřejmě ne, ale já to třeba beru hodně podle toho, na jakém revíru jsem tu rybu ulovil, protože někdy to může být menší ryba, může být rybářský mnohem cennější než takhle velký Sumec. Dobře, a tenhle ten bezcenný Sumec byl kde? Tak tenhle právě vůbec nebyl bezcenný, protože to bylo ulovený v Česku a v Česku je všeobecně ten lov Sumců mnohem těžší než, no, si myslím, než třeba v Itálii, ve Španělsku nebo ve Francii. A to bylo na Berounce? Tohle bylo na Labi. Tohle bylo, no, ono vypadalo, že labák. No, tak. No, ale to jste řekl skvěle, to vy umíte normálně rybářský slang. Já to vím, no. Právě rybám z Labe si říká, že to jsou labáci. Labáci, to je pravda. No, jsou labáci a pak jsou za labáci. Je. Ale mě zajímala ta váha kvůli té výbavě. Když se mě bude ptát, jaký chci vlasec nebo co, jakou sílu, tloušťku, tak abych to věděl, že jo. On se bude ptát na váhu. Můžete se připravit na to, že udává se, není to teda u nás, ale že Sumec může dorůst délky přes 3 metry a hmotnosti až 300 kg. Ano. Takže na to by to vybavení asi mělo být uspůsobené. Uspůsobený. Aby náhodou se nestalo, že to budu mít podseknutý. No. No a když půjdu na Labe s tím, tak mám šanci, jo? Určitě. A nesmí to být někde u chemičky, někde dál. Musíte si ideálně najít takové místo, kde chytá co nejméně rybářů, protože ty chytré ryby se těm místům, kde se hodně chytá, vyhýbají. Takže některé ryby se vyhýbají těm místům, kde je hodně rybářů? Přesně tak, protože... A co kdybych tam chodil a dělal, že nejsem rybář? Naučil bych je třeba za měsíc, že já nerybařím. Oni si řeknou, tohle ten blbec Honza. A já pak, hele, no chytnu. Já si myslím, že tak hodné by na vás ty ryby nebyly. Ne. Ne. Nebo možná se pletu. No ne, já mám vlastně se štíkou takový nemilý zážitek, jo. Protože ona, ta štíka, má opravdu z těch našich českých ryb asi největší zuby. No, to má. A já jsem na to jednou, když jsem jí chytl, tak trošku zapomněl. Jo. Takže to skončilo tak, že jsem měl prsty od krve. Jako kousta vás? Ano. No a to nic není. No tak... Už to nemám. No, já ji takhle udělám a ona dá pokoj. Ale a ještě teďko s oblečením, to se nějak rozvíjí, to se malinko pozadu. Oni mají takový ty holiny až do pasu, co? Ano, říká se tomu broďáky nebo třeba prsačky. Broďáky, jsou prsačky, až prsu. To je až tady. Ano. A to mají taky ty, co prodávají kapry vlastně. Jo, při výlovech třeba. Se no, to no, na Vánoce to mají taky na sobě tyhle ty. Asi aby je každej poznal. Hele, on stojí u kádě kapru, takže je celkem k poznání, co tam dělá. Tak třeba kdyby ta káď byla skrytá, tak aby už z dálky viděl kapři. Jdu nakupovat. A dáte si vánočního kapra? Vánočního kapra si dám, ale není to ten, který ho jsem ulovil, protože já opravdu pustím každou rybu, takže jediná ryba, kterou si dám, je právě ten kapr na Vánoce a toho musí donést mamka z práce jako takovou vánoční výslužku. A ještě mě řekněte, jaký jsou ty rybáři? Chovají se disciplinovaně v Česku vesměs? Nebo jak to funguje, ten rybářský svět? Tak já když se... Tak většinou se... jo, ne, ale... Většinou jo, přesně tak. Ale ano, jsou tady i rybáři, kteří se u té vody nechovají slušně, nechovají se slušně ani k rybám, ani... A co to je chovat se blbě k rybám třeba? Že se k ním chovají nešetrně. To znamená, že s nimi třeba na břehu nešetrně manipulují. No, to znamená, že ta ryba, pokud ji pustí zpátky, tak to pak nemusí dopadnout je úplně dobře. Je poškozená nějak nebo tak. Ano. Jo. Ale jak jste řekl, já se v drtivé většině stýkám s úžasnýma rybářema, takže mi to dělá radost.